Dobrý den, dámy a pánové, přináším vám nové video, ve kterém budeme mluvit o zkoušce A2 pro trvalý pobyt. Už jsme mluvili o tom, jak vypadá část mluvení. A dnes bude naše téma Moje rodina. Ve třetí úloze části mluvení je téma monolog na vybrané téma. Musíte mluvit na jedno téma. V této části musíte mluvit sami asi jednu minutu. Nemusíte se bát a taky nemusíte říkat pravdu. Dostanete kartu. Na které bude obrázek a napsané téma. Ale váš úkol není mluvit o tom, co je na obrázku, ale ten obrázek vám jenom pomáhá rozumět, co je vaše téma. V příručce o zkoušce vám říkají, že musíte říct asi 80 až 100 slov. Když to zkusíte, uvidíte, že ten počet slov je ideální pro jednu minutu, pro 60 sekund. A teď si řekneme, na jaké otázky můžete ve svém monologu odpovídat když je vaše téma moje rodina. Nejdřív bych vám chtěla ale doporučit moji novou aplikaci, která se jmenuje iLearn App a ve které najdete na jednom místě různé materiály, které dělám. Můžete ji najít na Google Play, přes odkaz, který vidíte na videu. cutt.ly -te, lomeno i velké l e r n velké c z e H velké a p p Takže ve svém monologu můžete začít tím, že řeknete jestli máte manžela nebo manželku a nebo jiného partnera. Může to být přítel nebo přítelkyně. Jestli jste spolu dlouho, tak už je taky jako vaše rodina. Potom můžete říct, jestli máte děti, jestli máte syna nebo dceru, nebo kolik máte dětí Pak můžete mluvit o dalších příbuzných, kteří žijou blízko vás a nebo které často vidíte. Může to být babička, děda, může to být teta nebo strýc, jestli je ten člověk pro vás důležitý. Můžete o něm mluvit. A samozřejmě matka, otec, bratr, sestra jsou asi na prvním místě, kromě partnera. Potom můžete říct, jak váš manžel nebo vaše manželka, a nebo někdo jiný, nějaký jiný člen vaší rodiny, vypadá. To znamená, jakou má postavu. Je hubený nebo je tlustý? Jaké má vlasy? Jak jsou dlouhé? Jakou mají barvu? Jsou rovné nebo kudrnaté? A jaké má oči? Malé, velké, jakou barvu mají jeho oči? Dál můžete mluvit o charakteru jaký váš manžel nebo jaká vaše manželka je. A nebo, jak už jsme řekli, nějaký jiný člen rodiny. Je hodný, je chytrý, je pracovitý, nebo možná je pesimistický, je nervózní. Samozřejmě je také dobré říct, Kolik je mu nebo kolik je jí? Mu to je pro muže, jí to je pro ženu. Let. Jak je ten člověk starý? No a jestli máte ještě čas, tak můžete například říct, co ten člen rodiny dělá. To znamená, jakou má profesi, anebo kde pracuje. A nakonec můžete například říct, co rád, nebo co ráda, jestli to je žena, dělá. A tady mám pro vás jeden příklad. Tento příklad má 90 slov. Já to teď prostě přečtu a potom, až budu kontrolovat video, uvidíme, kolik sekund to bylo. Nebudu číst moc rychle. Budu číst tak, jak myslím, že můžete mluvit. Jdeme na to. Jsem ženatý. Moje manželka se jmenuje Anna. A její 29 let je hezká, hubená a hodná. Teď nepracuje, protože máme malé dítě. Je to kluk a ještě mu není rok. Můj otec a moje matka bydlí daleko. Otec už je starý. Je v důchodu, ale dříve pracoval jako mechanik. Teď rád chodí na pivo a dívá se na televizi. Moje matka ještě pracuje. Je učitelka ve školce. Mám dva bratry, ale oni taky bydlí daleko. Jeden bratr je mladší než já, a druhý je starší než já. Takže takto dlouhý text stačí. Napište si svůj text, ale až potom budete trénovat, nečtěte. Mluvte z paměti a kontrolujte například na mobilu. Jak dlouho mluvíte, a potom můžete kontrolovat taky, jestli děláte nějaké chyby, jestli je vaše výslovnost dobrá a podobně. Více slov a příkladů můžete najít v materiálu, který jsem vytvořila. Jsou to pracovní listy. K tomuto tématu. Je to sedm stránek, které vám pomůžou připravit se na toto téma na zkoušku A2. Například tam najdete, jak můžete odpovědět na ty otázky. Najdete tam ještě jeden příklad mluvení. Můžete si tento dokument koupit na Https katli A2 rodina. Je to za 50 korun. To je jako kdybyste si koupili kávu v kavárně nebo možná dvě piva. <laughs> no a kromě toho můžete taky na mých stránkách www.ilearncheck.com když napíšete do vyhledávání slovo rodina, najdete k tomu nějaké materiály. Tam můžete taky vidět, pro jakou úroveň myslím, že ty materiály jsou dobré. Takže tam si můžete například zopakovat slovní zásobu. Takže vám přeju hodně štěstí u zkoušky a myslím, že příští téma bude minulý víkend. Naschledanou!